Takže čau lidi, zdravím vás Giza, jsem tu znovu jeden i bibičko. Jmenuji se zase Scoutku jako předtím, když jsme vyhráli, nevidí. Jmenuji se zase Scoutku, jako předtím, jak říkám. Nějak mi zlobí DXTRko, takže kdyby byl nějaký zkušený hráč, teda zkušený týpek přes to DXTRko, tak poraďte. Tady můžete vidět mý káru. Vyšáda. Ty se teda strašně oslíbí. Je to dvousuťák. Takže bednička, nitro jak jinak. Griefer. A já uvidíme, jak mi to půjde za hlasa. Žádno skill. Schytalý, jo. A red? Jo. Nezachápal, jak jsem ho trefil, no, ani já jsem to nezachápal. No, nevadí. Jak se to ještě vyvine. Asi to nebude tak plný jako při tom DXTRku, fakt nevím, co mi to tady zlobí. Ale asi udělám jednoduchou věc, že to odinstalu a zase nainstalu. Prostě nic jiného mě nenapadá. Máme kill. Omlouvám se, že teď hraju na tom, zase na tom Bailang Shipy Kustovič. Ne, já jsem netrefil kurník. Bylo jsem nějaký zkušený fakt borci. Everyone, PT. Tak já teď dám malinký střih a zkusím to natáčet DXTR, nebo se náhodou se tam mnohem vyměnil už. Tak jo, takže jsem tu. Tak jsem tu teda zase zpět. Prostě seká se to, ale nejde to možný hrát s tím. Mám třeba jenom 25 FPS. Svrap se mám 30, tak jak to nechápu. No tak bude tam za chvilku budeme mít za chvilku kolik odběrů? 50 odběrů za chvilku budeme mít, co šupa legendární. Ne. Chtěl bych. Tak, tady musíme rychle být s nahoru. Rychle. Tady můžeme trošku popohnat. Dávám se celkem hezky. Pojď mi hop. Já jsem nezapomněl. Ten má hit, ten je dead. Ten má hit. Takhle mi to... Musím se zpřebít. Kolik mám skóre? 4-2? Not bad. Tak nic. Tak jdeme dál.
tady něco napíšu. Dobrý, dobrý, jede to furt, dobrý. No takhle, kdyby to jelo 40 FPS, ne, nejde. Dobrý. To já si zkusím. Ty vlogy, on mi tam letí. Ne, zase mi tam prostě musí skočit. Jo, tak určitě, to je kolikrát, kolik nás si tam vy... Prostě 30 si jich nás tam dalo, to je. Kolik už jich to líbilo. No, stále jenom prdel. A? Zkusil tam vyklopala. Nice. Tak vyhráli jsme. Takže skoro 5-8-3. Není úplně nejlepší a tak není nejhorší. Takže já se s vámi loučím a u příštího videa zase čus.